Vítejte zpátky, je 15.40 a Ondra Mirtes už je připravený, takže e, povíme si, no, poví, si něco, poví nám tady něco o PHP stanu, o generikách a o stabech. E, v podstatě bude to o tom, co vám generika v PHP stanu e, můžou dát a k čemu jsou dobré staby. Ondra Mirtes je skoro full-time open source vývojář a zakladatel projektu PHP stan. Tak já ti předávám slovo. Ahoj, díky moc za představení Honzo. Tohle to bude spíš přednáška. Jo, ten minulý blok byl takový hodně praktický, to spíš přednáška, ale mám i několik praktických ukázek a v případě, že se budete ptát potom na slajdo, tak si když tak můžeme napsat ještě nějaký další kód, kde byste se chtěli na cokoliv zeptat nebo ukázat. Tak jo, co to jsou generika a k čemu, k čemu vlastně slouží? Tak představte si, že když máte klasickou signaturu, klasickou hlavičku funkce, tak ta má pevný, pevně daný parametry a pevně daný return, return type. Jo? Takže třeba v tom případě ta funkce fu e, přijímá integer a vrací integer. Jo? Ale e, generika jsou způsob, jak k jedné funkci lze vygenerovat nekonečně, nekonečně mnoho hlaviček, neko, nekonečně mnoho typů. To znamená, že pokud máme nějakou dynamickou funkci, která, u které třeba její výstupní typ záleží na vstupu, tak k tomu musíme použít generika. Třeba v tomhle případě, kdyby ta funkce se chovala tak, že když přijme integer, vrátí integer, a když přijme string, tak vrátí string, nebo případně, když přijme float, a vrátí float, tak bez generik my to nemáme jak precizně popsat. Nejpreciznější věc, co můžeme udělat, je, že napíšeme mixet, jo, ale tím jsme si de facto v tuhle chvíli zabili veškerou statickou analýzu. Protože v tu chvíli PHP stan nedokáže s tím kódem dělat nic, jo. K typu mixet je velice benevolentní a nic na něm nekontroluje. S mixet si můžete dělat, co chcete, jo, a ztratili jste tu typovou informaci. Nebo případně můžete napsat nějaký zbytečně široký union typ, ale takže byste třeba přijímali int nebo string nebo float a vraceli zase int nebo string nebo float, ale ztratilo by se vám tam to, že když, že když funkce dostane string, tak vrátí taky string, jo? Prostě furt by vracela všechny ty typy. Co se týče generik, tak pro PHP existuje nějaký dlouho dlouho opuštěný RFCčko z roku 2016, jo? A PHP, generika dneska v PHP nejsou. Proto v PHP stanu je simulujeme pomocí PHP Jo, PHP stan PHP doky čte, bohatě využívá, bohatě validuje a pracuje s nimi při analýze. Z generika, generikama z začneme tak, že si zavedeme nový anotační tak, novou věc PHP doku, a to je zavináč template. A v tý zavináč template je něco, čemu se říká type variable. Může to být jakýkoliv identifikátor, jo. A, ale nesmí to být žádný jako existující název třídy. Jo? Takže třeba T je validní identifikátor. Klidně to může mít i více písmen. Jo? Může to vypadat jako normální identifikátor, ale nesmí to být název třídy. To znamená, že třeba nemůžete napsat zavináš template exception, protože exception už je třída. No. A tahle ta typová proměna, ta type variable, díky ní právě generujeme těch více možných signatur, těch více možných hlaviček té funkce. Takže v tomhle prvním příkladu, tahle funkce dělá to, co jsme si ukázali předtím. Ten typ, co přijme, tak zároveň vrací. A to úplně jakýkoliv typ. To znamená, že jakýkoliv skalár, jakýkoliv pole, jakýkoliv objekt. Pokud ty typy chcete nějakým způsobem omezit, tak tomu slouží takzvaný bound, jo, omezení prostě schoda. A vy můžete říct, že ta, že ta template, ten type, ta type variable je t of nějaký typ, t of exception jo. A tuhle chvíli vám tam PHP stan nedovolí vložit objekt nějakého jiného typu. Ještě depsát, třeba T of object, pokud přijímáte, pokud přijímáte jakýkoliv objekty, jo, to znamená třeba to se hodí v nějakém ORMku nebo v případě nějaký serializační funkce třeba, jo, a PHP stan, PHP stan tohle kontroluje. Kromě toho, vy si můžete říct, že přijímáte například ještě název třídy. To znamená, že vy tam předáte název třídy jako string a pak se s tím tečkem můžete něco dělat. To znamená, že funkce třeba přijme název, název třídy a vrátí objekt ty třídy. To znamená, že tohle je nějaká typická funkce z ORM, třeba z doktríny, kdy ona jako první typ, první parametr přijímá název třídy a přijímá jako druhý, druhý parametr ID a vrátí objekt té třídy. Jo? Takže třeba já tam předám article 4 klas, a vrátí mi to objekt uh, typu article. Jo? Takže uh, vy takhle můžete specifikovat mm, nějaký konkrétnější typy, než to, co jde napsat do toho nativního type hintu. Takže v nativním type hintu máme string, ale do zavěnáč param k tomu class name my můžeme napsat ještě klas pomlčka string a pak do, do těch závorek, do menšíka, do většíka, to tečko. Ty typy jde ještě jak si jako kombinovat, jak si skládat, to znamená, že to tečko nemusí být použitý samostatně, ale my můžeme říct, že třeba funkce find all nám vrátí všechny entity, všechny objekty nějakého typu. To znamená, že já se přijímám klas string a vrátím té a hrátý závorky, čím řeknu, že to je pole. Kdyby, kdyby, jsme teď byli naživo, naživo v sále, tak po vás chci, abyste na mě křičeli, co je to za funkci. Bohužel takhle ona to není moc interaktivní, takže vám to za chvilku řeknu. Ale eh, chtěl bych po vás uhodnout, aspoň si takhle jako doma soukromě typněte, co si myslíte, že je tohle za funkci. Jo, mám tady tři typové proměny, tři templatey. Mimochodem, to zavináš template, eh, bylo převzatý z nějakého uh, starého RFCčka, ne přímo do PHPčka, ale do PSR5, do, do PHP doku, tam jako byl návrh na to, že generika se bude zapisovat podívat náš template a už nám, to, už nám to takhle nějak zůstalo. Přičemž je to pojem z C++, kde generika právě se označuje pomocí těchto template classes. Takže uh, tahle funkce má tři type variables, a v prvním parametru přijímá nějaký callable, a to kole byl přijímá jedno V a vrátí V2, přijímá nějakou hodnotu, vrátí jednu hodnotu. Jako druhý parametr je pole, který má jako klíče má káčka a jako hodnoty má V. A tahle ta funkce, jejíž nás ještě neznáme, tak vrátí pole, který má jako klíče K zase a jako hodnoty má V2, což je právě ten typ, který vrací ten callback. No. A asi už většina z vás uhodla, že to je funkce ArrayMap, map. Jo. Tak. Doteďka jsme zatím psali zavináč template nad funkce, případně nad metody. To znamená, že ten typ se celý, prostě rezolvnul, se celý určil v momentě, kdy se volala ta metoda. Jo, není tam žádný uh, žádný větší obor, žádný větší scope. Uh, my můžeme zavináč template psát taky nad třídy což se hodí typicky nejtypičtěji, když máme třeba nějakou kolekci prvků, jo, tak napíšeme za náš template T a najednou popisujeme, co je v té kolekci. A když to T -čko napíšeme nad, nad třídu, případně nad, nad interface, tak pak ho můžeme používat uh, v metodách té třídy toho interfejsu. Takže máme tady T, -čko a pak můžeme říct, aniž už, už bychom opakovali to template nad to metodu, to by pak znamenalo něco jiného, Jo, tak můžeme pak uh, to tečko používat normálně v signaturách těch metod Jo, a použije se vlastně to podědění z toho, z toho objektu. Takže v tom případě my přijímáme jenom prvky nějakého typu do metody ADD. Jo, a když pak chceme určit, čeho vlastně máme kolekci, tak se to v PHP docích uh, zapisuje takhle. Jo, takže v tom případě máme uh, kolekci psů a když bychom do toho chtěli přidat kočku, tak PHP se ta nám zařve, že to nejde. Stejně tak, pokud si potom vracíme z PHP do, pokud si potom vracíme z metody nějakou hodnotu, tak zase můžeme použít té a je, je jasný, že ta kolekce těch psů nám prostě vrátí jednoho konkrétního psa. Tak jo. Než budeme pokračovat, tak tady máme takovou malou odbočku, takový výlet do teorie, teorie typů a chtěl bych vás seznámit s pojmy kovariance a kontravariance. Tyhle pojmy popisují vztahy mezi příbuznýma typama. Jo, to znamená, že mám zvíře, mám animal a pokud se z pohledu zvířete koukám na psa, tak ten pes je kovariantní. je to nějaký zúžení toho typu, je to nějaký zkonkretní toho typu. Naopak, když se z pohledu psa koukám na zvíře, tak je to kontravarianci, tak je to nějaký, nějaký zobecní, nějaký rozšíření toho typu. No. A tyhle ty pojmy jsou důležitý, protože když se koukáme na třídy a na předky těch tříd, případně na interfejsy, které implementují, tak tam jsou nějaký pravidla, které musíme dodržovat z pohledu parametrů a z pohledu návratových hodnot. To znamená, že jedno takové pravidlo je, že parametr musí být kontravariantní. To znamená, že máme do feeder, máme nějaký krmítko, máme nějakou prostě že, misku, misku pro, žádlo pro A tahle ta miska umí nakrmit, nakrmit psa. Jo, to znamená, že já když implementuju do feeder, tak musím, na, musím umět nakrmit jakýkoliv psa. No. A pokud já tady naimplementuju bulldog feeder a vyžádám si v té funkci feed bulldoga jenom, tak neumím makromit jiného psa. Jo? Mám prostě problém. Když by mi tam někdo strčil prostě čivavu, tak to spadne, protože já mám jenom bulldog feedra, umím kromit jenom, jenom bulldogy. To znamená, že ten kód nefunguje. Tenhle kód nemůže fungovat. Já jsem právě porušil to pravidlo, že ten parametr musí kontravariantní. Ale co můžu udělat, co mi ta kontravariance umožňuje, je rozšíření. To znamená, že já mám dog feeder a ten dog feeder pak může být implementovaný animal feederem. Já můžu nakrmit jakýkoliv zvíře. Jo, protože nakrmím všechny psy a zároveň nakrmím i ostatní žířata. To znamená, že tady ta kontravariance, tady jsem vlastně nic neporušil, tady to funguje bez problémů. Jak už asi tušíte, tak návratová hodnota to má přesně opačně. Jo, dejme tomu, že mám uh, nějaký psí útolek a mám nějaký psí útolek, to znamená, že když někdo někde očekává dog shelter, tak očekává, že z Metory get dostane psa, dostane prostě něco, co štěká. No a já když naimplementuju animal shelter, vlastně útulek pro všechny zvířata, a řeknu, že metoda, metoda get vrací animal, tak jsem právě způsobil chybu, protože ten kód té funkce get dog and bark očekává, že to, co prostě mi vrátíme metoda get, tak to můžeš těkat. Jo? Zavám, to metodu bark. To znamená, že ta funkce get dog and bark je v pořádku. Ale kdybych do ní, kdyby mi PHP umožnil naimplementovat ten animal shelter, jak jsem ukázal, jo, s tím jako s tím typem, co porušuje tu kovarianci, tak jsem právě ten kód rozbil. Jo, protože najednou tam může někdo prostě strčit sovu a ta neštěká rozhodně. Jo. Takže to je špatně. A naopak, jako co je kovariance, tak je, že když já typ do typ pes ještě zužím na čivavu, tak je to v pořádku. Protože čivava štěká, takže vlastně já jsem nic neporušil. Jo. Takže kovariance v případě návratových hodnot je správně je v pořádku do PHP 7.4, když vyjmu PHP 7.4, tak platilo to, že ty typy, co byly vlastně napsané v těch type hintech, tak se mezi předkama a interfejsama a těma implementacemi a těma potomkama museli, museli shodovat, museli souhlasit. Jo, to byl takový ten otravný případ, kdy interface třeba napsal return self, což znamenalo doslova ten typ toho interfejsu. Ale uh, takže já, když jsem pak jako ten interfejs implementoval, tak jsem pak do návratu ty musel zase napsat přímo ten interfejs a nemohl jsem napsat to jako samotnou třídu. Uh, PHP 7.4 tohle to rozvolňuje a právě naimplementoval tyhle ty pravidla, co já jsem popsal. Jo? Ale já jsem vám chtěl říct právě, proč takhle ty pravidla jsou, jako proč třeba nejsou jinak. No. Tak a uh, proč to všechno říkám, je, že tyhle pravidla jsou někdy na obtíž. Někdy, někdy nám komplikují život. Jo? Protože já vím třeba v tomto případě, kdy mám nějakého konzumera zpráviček, dejme tomu, že to je třeba něco, nějaká knihovna pro debit MQ. Já mám interface konzumer, který říká, že umí skonzumovat zprávičku, a pak mám konzumer nějaký konkrétní zprávičky. Tak já bych hrozně rád do té metody konzum do toho parametru, napsal tu konkrétní zprávu. Ten konkrétní typ, ten send mail message. Ale nemůžu protože tohle porušuje tu kontravarianci. Jo, ten typ je kovariantní, ne je kontravariantní. To znamená, že bych to rozbil v momentě, kdy nějaký kód by tam poslal jenom zprávičku, jo, v momentě, kdy si type hintu tohle ten interface. Takže, ale já mám problém, že, že já vím, že tam nikdy nic jiného nepřijde, protože prostě je to nějaký infrastrukturní kód, který volám z jednoho místa a než tam tu zprávičku pošlu, tak si to zkontroluju. Že jo. To znamená, že Uh, dá se to říct tak, že já vlastně tu kontravariaci v tom případě chci poružit, protože vím, co dělám, ale nemám jak, nemám k tomu jako nějaký vyjadřovací prostředek, pokud jako se nedostanu těm generikům, pokud jako o nich nevím, nebo ještě nemám. No, takže jaký je řešení? Jedno řešení je, který jsme mimochodem jako na to hrozně dlouho měli, tak je, že metoda konzum v byla zakomentovaná. Za to za znamená, že Uh, ona se volala z jednoho místa, takže já jsem jako věděl, že tam mi to jako správně bude. A, ale je to jako hrozně nebezpečný kód. To znamená, že daleko, daleko, lepší řešení je právě to, co nám poskytuje generika. A já řeknu, že interface consumer má právě type variable typovou proměnou T a to T musí být message. A pak to T napíšu takhle do uh, zavináč param. A já jsem to z tu chvíli sparametrizoval ten interface. To znamená, že já když pak e, při implementaci toho interfejsu v tom 7 message consumer řeknu, že implementuju ten interface v téhle variantě, jo, tak si představte, jako když ten implementovaný interface má v tom parametru v tom parametru type hintu, má rovnou tu sedmý message. Jo, já jsem to takhle sparametrizoval, to znamená, že tu chvíli, když já pak do toho potomka napíšu tu sendmail message, tak tady vlastně žádný pravidlo neporušuju, jo. Barbara, Barbara Lisková je naprosto spokojená a všechno je v pořádku. To znamená, že to je kromě těch klasických kolekcí, nějakých prvků, tak je to další případ, kde nám generika hodně pomáhají. No. A vy když implementujete nebo extendujete nějakou třídu, která je generická, tak vy se můžete rozhodnout a jít dvěma různýma cestama. Jo, jedna je teď, co jsem ukázal, takže vy řeknete, co konkrétního, uh, co konkrétního ten interface představuje a napíšete to takhle do zájenaš implement. Případně vy tu generičnost můžete zachovat a ta better collection, tady na dalším slajdu, co jsem překliknul, tak zase zůstává generická a zase jako může být použitá s jakýmkoliv typem. Takže Uh, vy se můžete rozhodovat, jestli je to ten nebo onen případ. Jo. Kdybych měl třeba uh, tady nějaká better collection, dejme tomu, že tam třeba bude přidávat nějaké další metody, ale furt vlastně může být používat s jakýmkoliv prvkem, tak je to správný případ to použít. A dejme tomu, že bych třeba měl class doc collection, která slouží jenom pro psy, tak ta už není generická, ta už prostě vím, že je pro psy. Že jo. Takže pak bych napsal extends collection a ne té, ale extends collection doc do, těch, do toho mečítka věčítka. No, takže vždycky se musíte rozhodnout, když extendujete, nebo implementujete něco generického, kterou z těch dvou se vydáte. No. Um, na co je taky důležité myslet a co vám generika mohou vzít, tak je, že uh, dneska je nástroje jako ID nechápou. Jo, to znamená, že oni si myslí, že cokoliv jako napíšete do zavináč param, tak musí být nějaký typ, nějaká konkrétní třída nebo interface, jo. A snaží se to hledat a pak vám řeknou, že ten neexistuje, a takhle budete mít jako ten kód potrhaný, jo. A když to má řešení, tak je, že můžete použít prefixovaný tagy. To znamená, že vy do zavináč param napíšete nějakou jako aproximaci, něco jako co nejpodobnějšího můžete napsat, aby vám tomu to uh, IDEčko rozumělo. A do konkrétního pak PHP prefixovaného tagu, PHP pomička napíšete tu přesnější věc, který rozumí PHP stan a díky čemu budete mít jako co nejpřesnější analýzu. Takže vlastně pak oba, oba ty světy jsou spokojený. Můžete to psát, buď to na sídačku, ale mě se spíš osvědčilo nejdřív vypsat všechny ty klasické tagy a pak vypsat za uh, zavěnáš PHP stan jenom ty věci, které potřebují takové upřesnit. No, tohle to platí třeba nejen pro generika, ale i pro ten typ class string, nebo takové podobné věci, které ještě PHP nerozumí, ale PHP stan ano. Tak jo, to je asi takový základ, takový minimum, co potřebujete vědět. Občas vám PHP stan ukáže nějakou chybovou hlášku a abyste věděli, jaký můžete opravit, tak potřebujete trochu vědět, jak ty generika fungují, co se tam vlastně děje. Takže právě proto tady mám tu osu část. A u Generic jsou dvě fáze. Nejdřív vlastně inferuju, co, když vlastně jako zjišťuju, domýšlím si, co je to tečko, jo, a pak v momentě, kdy mám to tečko, tak e, transformuju ten návratový typ. Takže první fáze. Infering. E, z parametrů si odvozuju, co je to tečko. To znamená, že v tom případě, když já volám fu s article 4, tak já koukám, že na místo toho clusteringu, stringu, t, byl přebraný ten article, takže vím, že t bude objekt typu article. A ve fázi 2, když už vím, co je to tečko, tak vím, že ta funkce má vracet pole téček, tak já vím, že to bude pole article, Jo, takže Takhle to funguje. PHP stan se prostě kouká na ty typy, co tam chodí jako parametry, z toho zjistí, co to tečko má být, nějakou logikou a pak s tím tečkem pracuje pro to, co má transformovat, to znamená typicky ten return typ. No. Uh, mám tu příklad, kdy vám PHP stan může, může ukázat nějakou, nějakou chybovou hlášku, který třeba na první pohled nemusíte rozumět. Jo. A ta hláška je unable to resolve do template type t in call to method. Jo, a to znamená, že metoda si říká o nějaký, o nějaký class string, určuje, že to má být t of object, jo, a vrací t, jo, dělám typicky prostě return new class, dostanu, dostanu klásu ve stringu a vytvořím na základě toho objekt. No, a PHP tam se to nelíbí, že to s volání nemůže zjistit, nedokáže zjistit, co je t, -čko. A je to kvůli tomu, že my tam posíláme mixet. No, a já na základě mixet nevím, co to může být, co to může být za objekt. Jo, já bych tady musel jako si vzít do ruky něco konkrétnějšího, abych věděl, co uh, mi tam vrací. Tohle je konkrétně věc, kterou vám PHP tam začne hlásit na levelu 6, což je level, který uh, si klade za cíl snížit počet neznámých typů, jo, v té aplikaci, v tom našem kódu. To znamená, že v tomhle tom místě, jako když bych, když bych já pak pracoval s tou hodnotou dál, tak já si tady prostě můžu volat, co chci. Nemůžu? Proč? Jo, on to vrátí minimálně ten objekt, jo, ale ne, nevrátí, to mi, nevrátí mi to nějakou nic konkrétního, protože jako účel to, co bych chceme, že jo. Takže když já bych si třeba myslel, že tady mám v ruce právě jenom jako STD class nebo jenom exception, tak a mám tady prostě obecný objekt, protože PHP nám prostě vzal tohle. Ale my bysme chtěli něco konkrétnějšího, to znamená, že já když tady předám třeba právě nějakou tu exception, a PHP tam je spokojený, protože prostě ví, že tam prostě bude ta, bude ta message. Jo, takže má, ví, ví, že máme prostě exception. No, takže v případě, že se setkáte s chybou anibutu resolve, tak se prostě podívejte, jakou generickou signaturu ta metoda má, a pak se můžete dopídit, jako co asi, co asi po vás PHP chce. Tak. Pak tady mám další, další praktické využití generik. A to je, když máme více nějakých tříd který jsou mezi sebou provázané. A jedna souvisí s druhou. Jo. Takže dejme tomu, já jsem ty věci pojmenoval naprosto obecně. Jo. Takže mám tady nějaký originál, nějaký, nějaký, original, mám tady nějakou odvozeninu, nějaký derivativ. A tyhle věci jsou spolu nějak provázané, protože já jako vývojář vím, prostě protože vím, co ten kód dělá, ale znám ho, tak vím, že když jako zavolám Derivativ retriever je derivativ a strčím tam klasu my original, tak vím, že musím dostat my jo, což jsou nějaký konkrétní implementace toho interfejsu. No, ale PHP stan tohle neví, jo, on si stěžuje, že metoda má vrátit my derivativ, ale vrátí jen derivativ, co, což, je ten, což je ten obecný interfejs. Protože on jako neví, že třída my original nějak souvisí s my derivativ a že to takhle dopadne. No, a generika právě můžou posloužit k tomu, že já tyhle dvě implementace mezi sebou nějakým způsobem provážu. Jo, ještě připomenu, potřebuju PHP s tomu nějak říct, že když dostane my original, tak tahle ta funkce, to z toho nebo retriever nebo co to je, tak na základě my original má vrátit my derivativ. Jo, takže takové provázání tříd tady jsem použil takové obecný názvy, jo? takže v praxi by to mohlo být něco jako event, nějaký konkrétní event a jeho event handler nebo něco v tom smyslu. No. A jak to tu vyřeším? Takže já ji provážu tak, že vlastně při implementaci toho originálu, tak ten, kdo implementuje ten interface, tak musí říct, jaký derivativ v tom patří. Jo? Takže řeknu, že originál má nad sebou template derivativ. A pak vidím, že PHP stan si stěžuje na řádku 20, 20 tý my original. A to si stěžuje na to, že class my original implements generic interface original, but does not specify its types. Jo, což je docela, docela jasná hláška. Já prostě musím říct, že to tečko. A vím, že to tečko má být ten my derivativ. Takže řeknu, že implements original my derivative. Jo, chyba, chyba zmizela. A teď se mu ještě nelíbí. Jinak tady něco, a jinak na řádku 42, právě to jako ten původní problém, co jsem tam měl vyřešit. Ten problém na řádku 17 je, že já si tu říkám original, ale nějak jsem zase nespecifikoval to tečko. Jo, to znamená, že co já tady potřebuji říct, je, že tady bude nějaký template a přijímám original té, jo, což je což je vlastně tady to téčko z toho originálu. A, takže v tom případě, že já tam budu posílat tohleto, tak chci dostat tohle. Jo? Takže vlastně potřebuji tady to tečko a toho zpátky tečko. Jo, a jo, ještě jsem tady zapomněl napsat ten typ toho parametru. A už by měl být spokojený. Ne, ještě musím zopakovat tady tohle. Zase, je možná to jenom to derivativ, protože nic jiného ten originál nepřijímá. Tak, a už je to v pořádku. Jo, takže tím způsobem my jsme provázali ty typy. Takže řekli jsme, že originál má tečko derivativ, my original implementuje, implementuje tohle, takže my jsme provázali my original, my derivative, a potom, když na základě vstupu jednoho potřebujeme vrátit do druhý, tak to funguje takhle. Jo, já jsem tady použil to téčko takhle uvnitř vlastně toho jiného generického typu. Takže takhle to je další use case, další, případ užít ten generik, co můžeme použít. Tak jo, můžeme dál. Jsou tu nějaký okravý případy. Možná vás napadlo, co ten engine typový udělá, když to T se jako parametr vyskytuje vícekrát. Jo, takže mám tam param 1, param 2, obě, to, obě přijímají T, -čka. a jak se ten PHP snad rozhodne? On dělá union těch typů. Jo, prostě nějaký má nějakýma testama, jak fungují třeba jiný kompilovaný jazyky, nebo jak funguje hack od Facebooku, tak jsem prostě došli k tomu, že je lepší dělat union. A to v tom případě znamená, že když já předávám exception, nebo předávám v parametru 1 exception a předávám v parametru 2 trueable, tak výsledek těch z těch dvou typů je trueable. Jo, jako takže union, exception a trueable je trueable, protože trueable je nadtyp takže normalizování, normalizováním dojdeme k tomu, že to má být throwable. Protože když bychom zachovali vlastně, že to má být throwable nebo exception, může to být buď to throwable nebo jako exception, tak to je normalizovaný na throwable, protože ta exception, ten typ tam nedodává žádnou další informaci. No a pokud to jsou dva typy, co nejsou žádným způsobem příbuzný, třeba user a article, nemají žádný společný předka, tak výsledek toho tečka je prostě user or article v union typu. Mimochodem v PHP 8 přibydou nativní, nativní union typy, máme se moc máme se moc na co těšit. Tak jo. Podobný okrajový případ je, že pokud omezíme, že tam má chodit jenom T of exception, tak to je další omezení schoda. Jo, to znamená, že ten union toho exceptional throwable, se zastaví na exception, protože nemůže už dál zobecňovat. Jo? Takže v tom případě toho prvního volání full, co tu mám, tak tečko se rezolne na exception a PHP stan u parametru číslo 2 řekne něco jako, že uh, funkce fu očekává exception, ale byl tam předaný, byl tam troje, byl což uh, nesplňuje, nesplňuje ten kontrakt. No a v že tam předám něco, co a, exception absolutně není, tak dostanete tu hlášku, kterou už jste viděli, to nejbyl to Resolve, těch, těch dvou typů, protože vlastně T, který má být Exception, a já jsem tam přidal user nebo Article, tak vlastně PHP stanci zase s tím neví, neví rady neví, na co to má rezolvovat. Což, což je správně. Tak jo. V případě volání New, v případě volání konstruktorů, tak PHP stan se snaží odvodit, jaký typy by měl mít ten nově vytvořený objekt, jo, ale vy to někdy můžete přetížit a říct si o něco přesnějšího. Jo, to znamená, že pokud já zakládám kolekci, která má být kolekce integerů, a zakládám ji prázdnou, tak PHP stan čistě na základě toho volání new collection prázdný pole nedokáže říct, co má být, co má být to T. Takže, takže vy, pokud PHP stan netrefí úplně, co v té kolekci je, tak vy to můžete vynutit tím inline zavináčvar komentářem. No. Tak jo, už jsme, už jsme skoro na konci. Ještě, ještě ukážu staby. Jo, k čemu složí staby? PHP stanu. Staby jsou, uh, vypadají jako PHP kód, ale PHP stan z nich čte jenom PHP doky. Jo, takže tam jako nečte z nich nic jiného. Ne, jako neočekávejte, že z nich přečte třeba na tým type nebo tak. A slouží vlastně k opravování PHP doků od třetích stran. To znamená, že pokud máte ve vendor nějakou knihovnu, tam máme nějaký PHP doky, ale vám nevyhovují, protože jsou nepřesný, že jo? To znamená, že ten autor asi nepoužívá statickou analýzu, pokud napsal nepřesný PHP dok. Nebo pokud je chcete nějaký doplnit, třeba autor ty knihy nepoužívá generika, vy byste tam rádi začali používat, tak tomu právě složí staby v PHP stanu. A ty staby, třeba mám tady konkrétní příklad, jo, v nete, který asi všichni známe, tak ve formulářích jsou tady nějaké property s polema callbacků a ty property jsou označeny takhle. Jo, jako ten typ je asi takhle jako hrozně složitý, kvůli tomu, aby, ho, aby si z něj jako vzal něco i PHP Storm, ale to, co vlastně nás tady zajímá, tak je tahle část. Takže, ten call, takže je to pole callbacků, a ty callbacky přijímají jako první parametr form a druhý mixet eh, s hodnotama toho formuláře, jo. No. A pro, teď jsme ve třídě neteforms nete forms form, jo. A tady je problém ten, že pokud já ten formulář budu dědit, tak já bych rád nějak PHP, eh, PHP stanu řek, že do toho callbacku mi nepřijde obecný form, ale přijde mi tam ten můj konkrétní, ten, ta moje konkrétní formulářová třída, kterou jsem podědil od toho formu. To znamená, že ten PHP dokmy mi nevyhovuje a PHP tam si bude myslet, že tam jde ten obecný form a zařve, když já jako, jako vyžadu konkrétnější form. Že jo. A tohle je jednoduše vyřešit takhle uh, takovýmhle stabem, kdy já říkám, že do toho callable jde statik, uh, static, to znamená, jako jde tam prostě potomek té třídy, věk, který já aktuálně jsem. A tím je to vyřešený, jo, protože když já potom volám ten on success, vám do toho pole něco na nějaký konkrétnější instanci, třeba nějaký můj login form nebo něco takového, tak PHP tam bude vědět, že do toho kladu přijde login form a nejen form. A takhle vypadá, takhle ten Jo, vlastně PHP stan z čte jenom PHP doky, takže jemu stačí, jsem ve straně namespaceu, jsem ve třídě form, ta property se jmenuje takhle, tak OK, použiju to jsem PHP doc, jo, to je vlastně celý. Uh, ani by tady nemusel být to extends container, jo, ten PHP, ten stab vlastně nemusí být ani validní PHP. Jo, vy tam třeba stačí, když to sparsuje PHP parser, ale vy tam třeba můžete mít uh, metody ve třídě bez těla, jo, což typicky jde jenom v interfejsech. A jemu PHP to stačí, protože on si prostě z toho přečte ty PHP doky, takže stačí, když prostě souhlasí ty názvy jako namespace, název třídy, property, metoda a tak. A ten stab vy pak musíte zaregistrovat ve svém PHP neon, a to se dělá takhle, jo, máte tady, to je highlighting, to je highlighting neonů na GitHubu, jo, takhle to jako vypadá, ale pár desítek minut před poslední sobotou, před začátkem streamu, někdo napsal, že napsal správnou uh, gramatiku pro neony na GitHubu, takže za chvilku, doufám, že brzo se to už bude uh, highlightovat správně, jo, takže jsme Parameters, jsme ve stop Files, a píšeme takhle jako registrem konkrétní výstavy. Já jsem použil příponu STAP a ne PHP, protože když tam bylo PHP, tak to moc konfliktovalo s PHP Stormem a on pak řval, že vidí více definic, ty samý, ty samý, třídy, pak třeba na neštěstí i jako dal přednost právě právě dal přednost třeba tomu STABu, jo, takže pak říkala, že voláte něco, co neexistuje, protože to v té třídě neviděla, tak takže to nebylo úplně šťastný, takže jsem tu příponu změnil na tečka a už s tím takový problémy nejsou, ale vy to samozřejmě můžete psát, jak chcete. Můžete použít PHP. Tak jo. Uh, to byl jeden příklad s těma formulářema, s těma kolbekama. Mám tu druhý případ, jo, jsem zase v nete forms container a řeším, že ten container implementuje array access, tak aby PHP tam věděl, co přesně může z toho kontejneru přijít, když na něm zavolá jako hraný závod, když tomu prostě přistupuje jako k poli, tak jen zavolá hraný závorky něco, tak já tím s tím zápisem říkám, RDX je generický, díky nějakým stavům PHP stanu, já říkám, že ten kontejner uh, prostě vrací objekty typu i e No, uh, ještě vám poradím s pár chybovými hláškama. Uh, občas od PHP stanu můžete dostat chybovou hlášku, Uh, parametr vidno value type specified in interval type. Jo, případně to samý s return typem. A tu tuhle chvíli se vám PHP stan, opět zase na levelu 6, uh, který se snaží o, to, abyste měli v kódu co nejvíc konkrétních typů, tak PHP stan se vám snaží říct, že vracíte nebo přijímáte něco, nad čím může být uh, teoreticky nebezpečný interval, nebo prostě nevíte, nevíte, co ta funkce vrací. To znamená, že to jsou v tom případě já kdybych pak volal, kdybych tu funkci, kdybych ten výsledek sepčil do foríče, tak PHP stan neví, co je ta value, jo, prostě je mixet, neví, neví o tom nic. No. Takže v případě, že dostanete, dostanete tyhle z ty hlášky a jde o pole, tak není nic jednoduššího, než prostě specifikovat, co v tom poli je. Jo, takže v tom případě můžu napsat tohle, a PHP stan už je spokojený. No, případně alternativní zápis je vůbec tom. Kdybyste jenom chtěli PHP stan, pokud máte fakt nějakou složitou, složitou metodu a nedokážete, pokud je třeba nějaký vnořený pole nebo pole prostě s různýma typama, s různýma klíčema, dokázali byste upřesnit, co v tom poli je, tak PHP stanu vlastně úplně stejně stačí napsat mixet. Jo? To znamená, že on rozlišuje, když tam není nic a rozlišuje, rozlišuje, když je tam mixet, protože vy jste tím vyjádřili, dej mi pokoj. Jo? To znamená, že chy, úplně chybící type hint, tak, se neví, jestli to má být mixet, nebo jestli ten vývojář tam, zapsal, tam naps, zapomněl napsat jako něco konkrétního. A když tam napíšu konkrétně jako explicitně mixet, tak tím říkám, hele, může se tam prostě dít jako nevím co a je mi to v tuto chvíli jedno, ale aspoň jsem tam jako něco napsal, takže PHP tam, že to tuto chvíli aspoň jako spokojený. No. A, takže v případě, že mám teda pole, tak, ten, tak to řeší je docela jako snadný. A v případě, že vám to napíše u objektu, jo, tady řádek 7, return type has no value type specified in, in, iterable type. Jo. Tak v případě, že vám to napíše u objektu, tak vy se musíte rozhodnout. Jo. Prostě zase jste na rozcestí. A musíte se rozhodnout, co uděláte. A záleží na povaze toho objektu. Jo, já jako Tady ten řádek 3 je taky podtržený, protože vám PHP na levelu 6 řekne, že implementujete iterator aggregate, ale neřekli jste, na čím iterujete. Jo, tady, to si, tady to si odmyslete, protože představte si, že jenom tohle je váš kód a tohle pochází z nějakého frameworku. Jo, a ta věc z toho frameworku implementuje iterator aggregate a kvůli tomu, že ho implementuje, tak PHP tam potřebuje vědět, nad čím to bude iterovat. No, a vy se musíte rozhodnout, jestli to, nad čím to iteruje, je vždycky stejný. Jo, to znamená, že je to třeba string, nebo je to prostě vždycky to samý. Tak vy si pak můžete napsat stop. Jo, Nemůžete editovat věci ve vendor, protože to je to třetí strana, ale můžete si napsat stup pro tu samou třídu. Napíšete tohle. Takže dejme tomu, že klíče int a hodnota je string a PHP stane spokojený. Jo, takže to je jednomožní řešení. To je v případě věcí, u kterých se ta iterovaná věc opravdu nemění. Je vždycky stejná. Jo. Uh, pokud ta věc, na kterou iterujete, se po liší, tak my tu třídu framework fu musíme udělat generickou. Jo, to znamená, že, že ona má nějaký template T a dejme tomu, že se liší ta hodnota vždycky. Jo, takže použijeme tohle. No. A to ten kód už je spokojený, jo, takže dejme tomu, že jsme takhle napsali ten náš tab. A pak ještě musíme napsat, hmm, musíme to určitě tečko vlastně u toho, z toho návratového typu. Jo, to znamená, že dejme tomu, že v tomhle případě to se bude vracet. Ale to, co se děje jako uvnitř nějaký ty, nějaký ty metody, tak prostě v tom případě to třeba obsahuje Jo, To znamená, že potom, když já zavolám for each, Something as value, tak PHP stan ví, že v tu chvíli je to exception. Jo, a je spokojený. No, takže takhle můžete řešit, když vám PHP stan napíše, že nezná ten iterable typ iterable a máte tam objekt. Jo, takže buď to, ta věc se neliší, takže si napíšete stav s něčím konkrétním a nebo tu věc uděláte zase generickou a musíte ji pak vlastně po každý určovat, co buď to přijímáte, nebo co vracíte. Uh, existuje ještě jedno líní řešení, jo, a tomu jako vyloženě říkám, že to prostě obslaknete, že ta věc není, není generická, jo, nemá, nemá žádný stav a PHP stan tohle uh, defaultně, to je ten zápis, i když ta věc není generická, ale je iterable, tak ho interpretuje jako, že dobře budu iterovat nad těma exceptionama. Jo, ale říkám, to jste jako líní, líní řešení a vy byste radši měli vždycky explicitně říct, uh, jestli je generická, jestli nemá náhodných těch variables víc. Jo, použít pak to, téčko tře, třeba i uvnitř, uvnitř té třídy samotný v nějakých metodách a takhle. Jo, ale prostě pokud nic toho neuděláte, tak jako takzvaný prostě líní řešení je, že použil to ten zápis a PHP tam to nějak jako schroustá, ale není to, není to úplně správně. Tak jo, uh, už jsme na konci, už jsme, už... jo super, já už jsem skoro na konci, ještě bych chtěl říct úplně, že PHP stan má uh, nový web, jo, s dokumentací, který jsem spustil někdy před týdnem, před 14 dní, už přesně nevím, no v té karanténě je těžko, těžko jde nějak jako posuzovat čas, takže uh, můžete si ho prohlídnout a postupně ho rozšiřuju. takže by ten, ten obsah není, není hotový, to asi nebude nikdy jako hotový jako kompletně, protože pořád se něco děje, ale jsou tady sekce jinak user guide, to jsou nějaký základy, jak PHP se vlastně používat, jo, co jako všechno umí, jsou tady třeba vysvětlený i ty staby samotný, jo. Uh, pak je tu config reference, to je vlastně o tom, co všechno můžete napsat do PHP Stand Neon, A pak je tu ještě writing PHP code, to obsahuje aktuálně, co vlastně můžete psát do těch PHP doků, a pak je ještě Developer Extensions pro případ, že byste si chtěli psát uh, vlastní pravidla, případně nějaký, nějaký další pluginy. Tak jo. To je teď ode mě všechno a můžeme se vrhnout na otázky. Ještě, když budeme chtít poslat donate, tak uh, kam máme jít? Uh, když používáte PHP stan a budete tak, uh, budete tak hodný a budete mě chtít podpořit, tak nejlepší cesta je aktuálně GitHub Sponsors. Jo? To znamená, že pokud už GitHub má vaši kreditku, tak není se jednoduššího než jít na GitHub Sponsors a můj profil tam zasponzorovat a poslal mi třeba 5 dolarů měsíčně nebo případně i víc. Tak jo, super, díky. Tak jo, pojďme na otázky. Jsou tady teďka čtyři, uvidíme, jestli to stihneme. První je, jak PHP stan ví, čemu věřit. Type hint nebo PHP doc? Doteď musel víc věřit type hintům a reportoval nekonzistence. Jak to funguje teď? Uh, on to doplňuje, jo? to znamená, že on jako základ vezme to, co je nativní type hint, protože to je pravda, a případně to doplní informací z PHP doku. To znamená, že pokud já mám třeba na nativním type hintu mám array a v PHP doku doplňuju uh, co korektně v tom array je, tak PHP tam vlastně používá obě ty informace, jo? ale jako by ten základ je ten PHP dok. To znamená, že třeba uh, PHP snad si stěžuje, pokud vy v PHP doku máte něco méně konkrétního, jo? to znamená, že dejme tomu, že na ty, já to napíšu, jestli máme čas. A, no. No. takže pokud já budu mít exception a do PHP doku napíšu něco méně konkrétního, jenom objekt. Tím jsem nic nedoplnil, že jo? to je úplně zbytečný. Prostě. Takže v tom, co si PHP tam stěžuje, že objekt není subtype exception. A, takže, takže, takhle, no. když napíšu to samý, v pohodě, a když bych napsal něco konkrétního v případě, že by ta, ta třída byla generická, tak je taky v pohodě, jo, ale vlastně nemůžu napsat jako by nic obecnějšího, protože to nepřidává na informaci, ale do, do, prostě to tam zájem ty věci. A zároveň no, to vlastně může... musí být kompatibilní, takže když napíšu jedno jedno ano. jednoho string, do druhého array, tak to nebude fungovat. Ano, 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 tak se to taky stěžuje, no, když, jsou úplně, když jsou úplně mimo ty typy. Takže vlastně on dělá pořád dál to stejný. Ano, ano, dělá to stejný, validuje to. STABy jsou taky validovaný, jo, trošku přísnějíc. ty se vlastně validují nezávisle na uh, vašem levelu, ty se prostě vždycky stejně pár jako vybranýma pravidlama. No a tak, takže tak. Tady mám otázku, jak efektivně kombinovat generické typy v PHP doc a obecnější nativní type hinty, return typy. Přijde mi, že pak toho píšu strašně moc. No, tak on, vývoj PHP je o tom, že vlastně to, co dneska jde, vlastně celou dobu jako platí, že to, co dneska píšeme do uh, PHP roku, tak zítra prostě půjde psát nativně, ale ty dva světy jsou vlastně furt jako závodě spolu. Jo. To znamená, že dneska třeba musíme psát union typy uh, do PHP doku a v PHP 8 prostě, já nevím, jestli má být listopad prosinci, tak se půjde nativně. Jo, a takhle to prostě posunu času třeba půjde s intersection typama, s generikama, s generikama takhle ale jo, jako souhlasím, že pokud uh, chcete mít jako hodně typový, kód, tak dneska je to ukecaný, no, ale uh, má to i své benefity, že jo, tak proč ne, no. Máme ještě minutku. Je možný používat uh, unit types jako omezení pro typový parametr utřít? Um, Uni union types, myslím. Teď nevím, čekaj, já si to přeštu, tu otázku. Omezení pro typový parametr... Jo, to si to si pokladal ty, tak vysvětli mi to, jak to myslíš konkrétně. Jo, že máš třeba uh, template t uh, off a teďka máš třídu nebo string. Uh, zatím to nejde, zatím to nepodporuju, jo, ale není tam žádný principiální problém, jako tvůj kód je v pořádku, jako pokud by si to chtěl dělat, ale PHP se to zatím nepodporuje, no. Jasně. No. Máme ještě Minutku, když mám více typových parametrů u jedné třídy, jak pH pozná, který je který? Když potom definuju tu v těch je Takže je to pořadí deklarace. Je to pořadí deklarace. Mm -hmm. Template T, template U, tak tohle prostě bude první, tohle bude druhý. Mm -hmm. Jo, potom když se bavíme jako o zápisu, low um, World, Jo, tak tady prostě první je tohle, druhý je tohle, te, te, tohle je tečko, tohle je účko. Jasně. Tak jo, děkuju, to je všechno, žádné další otázky tady nejsou, v komentářích nic dalšího nevidím, takže já ti moc děkuju za čas, že jsi se našel uh, účastnice poslední soboty. A... Tak jo, já děkuji za pozornost. Zatím. Ahoj.